Zjistil jsem, jak se vyrábí to, co potřebuju, a nadšený z toho nejsem, to znamená maják. A ten potřebuje tohleto, nějakou hvězdu nebo co, která padá z vidra. Takže ten tunel ještě využiju a nebude to jednoduchý, a protože z něj nic nevypadlo, anebo třeba jsem to omylem sebral. Já jsem to omylem sebral a nevím o tom, tak to je paráda. Nemusím ho znova vyrábět. Tak to je super. Takže nejdřív si to uklidím do bedny okamžitě hned teď. Než tady začnu dělat nějaký voloviny. Ono už svítá, no, tak to už mám 13 levelů. Ještě bych mohl něco... Ne! Ne! Tohle chci. Něco tady pokosit. Nějaký zkušenosti dejte sem. Tak měkouš. Viděl jsem vás tam dole. Už mi to dal. Pavouk, toho můžu zabít i ve dne, no ale... Už jdou. No nic, no. Co máš na sobě za záclonu? Teď jsem ho seknul dvakrát, ne? Co by ještě nechtěl? Hele. Ona zmizela, zkušenost. No. No, tak nic to. Ale jo, 15. level, a sakra. Mám hlad. Zavřu a jdu přemýšlet. Čím se najím, no? Takže, co když sežeru tohleto? No, já mám zase nějaký... Tady moc, nějak moc věcí. Asi budu vyhazovat. Když tady udělám tohleto, tak to nic neudělá. No. Tady dám střelný prach, železo, rudit. Co tady máme dál? Kosti. Oči jsou vedle. Když sežeru tenhle meloun, tak ho nesežeru. Já budu muset jíst tohle, to se mi teda vůbec nechce. Potřebuji zasadit brambory. Hele, ale já mám nějaký brambory. Počkat, to ještě tady rozstřídím něco, tak... Hlíny ty už mám hodně, a ještě se sem vejde. Já tohle zbytek zahodím. Luk, ten si radši zatím uklidím, kdo ví, co se bude dít, tohle si vemu. A enchant nosí zase dvě knížky. Takhle, 6, 12, 8. Takže za 8 dám jednu. Nerozbitnost. A za 6 nebo za 7. Ne, no. Síla. Jasně, začnu zahazovat už. No. Že mi to dalo třeba na meč něco. Třeba ten looting. No. To bych chtěl moc. Takže. Jo, lahvičky, ještě sem naházím tyhle si můžu nechat teoreticky. Tak, teď se podívám tady do bramborárny. Nemám tu hlínu? Mám. No nic, no, to je normální, že mám dvě hlíny a jednu dám špatně. Tak co to tady máme? A já vím, že něco nemám. A já nemám
sekeru. Sice bude kamená, ale to nevadí. Nepodupal jsem to. Tak tohle jsem sklidil, co jsem nechtěl. Ale to je možná dobře, protože melouny tady rozhodně pěstovat nepotřebují. Takže tyhle ty taky takhle vykuchnu. Tohle můžu všechno. Tohle asi už taky nepotřebuju, tyhle ty dýně. Tak. 17 brambor už jsem se lék. Dýně tady nepotřebuju. Tak. Mrkve. Upečený mrkve budou asi hnusný. No. Dušená mrkev, to mi teda rozhodně nechutná. Co je tohle? Creeper a zajímavý. Tak teď tady nasázím brambory, doufám, že to půjde. Nikdy jsem to, asi jsem to už dělal, když jsem tady jednu zasadil. A tady to je nějaký utupaný celý, nebo já nevím, co to má znamenat. Proč ta voda nedoteče se? Tohle bych mohl. Takhle zbagrovat. Místo toho zasadit brambory. Bramborárnu. A to mi stejně nevystačí. Tady je takový divný políčko na prd. Nevím, proč to tady vůbec takhle mám. Tak, zabramborím. Tak. Můžu to popohnat? No, tím to asi ne. Já tady nemám popohánědlo. Jak je to možný? Sebou tam nějaký železo, úplně zbytečně. Já si radši zavřu, nebo sem přileze creeper. Tak, tohle rožavím. Popohánědlo jsem chtěl. Nemám, takže musím vyrobit. Takže tam vlítnu. A poznám, že je zde zralá brambora. Asi takhle. Zdravý, doufám, že brambora dává dost. Dost jídla. Aby to nebylo jako meloun. Tak, navalte. Jsem starý bramborář. Znova to zasadím. Ne! Brambory do ruky a už je žeru. Ne, nehryzej do toho. Tak, 23. Ještě tady nějaký zasázím. No, nech to být. Už. Tak, 10 jich nechám tady opíct. Uvidíme, co to udělá.
železo uklidím. Tak, a to jsem tam zase jsem tam nechal. Teda nechal jsem si u sebe tu motiku. To patří sem a tohle chci zpátky, tak. Teď můžu domů. Ne, nežer to. Tohle chci sežrat. Co pak mi to dá? Minimálně dvě. Rozhodně lepší než meloun. Tak. A co teď? Mám tady tunu zbytečných šutrů. Já se podívám, jestli bych nemohl nějak... se celkem na čase trochu vylepšit barák. Nějaký šutry tady mám, tak je můžu vyplejtovat. Rovnou... vyměním. Tak, krumpáč. To tady vypadá z kabel. Je to možný. A tady je to taky nějaký celý nový. Už je to obrostlý, to už je dobrý. Tady by to chtěl ještě nějak takhle vylepšit. Ne, takhle ne. Takhle. Tak. Zase zapadá slunce. No, takže teď nemůžu bourat zdi, když to tady... Spát. Se do toho můžu pustit. Tady to rozhodně. Tady jsou ty hezký 9. Pět, šest, sedm, osm, devět. Tak já to stejně začnu nějak takhle. A takhle. To měl nějaký styl. Kolik mám? Dost. To už tady na to vystačí. Popraskaný. Osvětlení. Vůbec ten barák jako nějaký furt divnej. No, co se dá dělat? Tohle to si takhle tady vyměním za něco horšího. Tak. A ještě tady ty dva. Tak. A co tady je? Ještě tři mechový. To bych mohl dát jeden, druhý, třetí. A je to. Jsem se toho zbavil hezky. Z téhle strany už to vypadá líp. Akorát to osvětlení ještě jako divoký. No. Dvojitou zeď. Tak, 9 brambor. Tu bychom měli trochu pořešený jídlo.
Na to mám zaděláno na záhonku. Tak. A teď. Jo, díval jsem se na to, jak se má vyrobit ten maják. To znamená, potřebuji hodně železa, 3, 6, 9 bloků železa minimálně. Potom potřebuji skla, 3 obsidiány. Obsidiány asi tady mít nebudu, že? Sklo mám. Sklo mám, hvězdu mám, jak se to vůbec jmenuje? Hvězda z nedru. Obsidian nemám. Tři obsidiány, ale ten obsidián jsem někde viděl. Já jsem nikde jinde nebyl než tady. Takže tam někde jsem zastavil tu vodu a pod ní byl obsidián. Šel jsem stejně jenom sem. To musí být asi tady někde tam na konci. Jo, už vím. Zase dálka. No a to železo, to bude taky sranda. Železný blok se udělá 3, 6, 9, z 9 želez, mám dojem. No, nebude to asi tak hrozný snad. Jestli se nedělá jinak. To by bylo horší, kdyby se dělal jinak. Radši si tady vemu nějaký železo. Uhlí se taky hodí. Aspoň zkušenosti, když už nic jiného. Když uhlí ho mám hodně dole, no, doma, v bedně. No, ale zkušenosti. Třeba se někdy dočkám toho, že mi se při očarování knížky objeví looting. Takový zázrak by se mohl stát třeba. Možná někdy. Tak, zlato mě nezajímalo. Ty bloky jdou dělat i ze zlata. Tady je obsidián. Co železo. Takže potřebuju 3. Si lezu takhle. Abych to když tak chytil, kdyby po tím byla láva. Tak bych to stejně nechytil. Sakra, to je tvrdý. Chtělo by to zbíječku. To se mi křupnulo sluchátko. Proč to sakra dělá? Tak, takže první část bychom měli. Sklo bych měl, hvězdu bych měl. Železo. Tady ho je víc. Tak. Radši vemu všechno, co vidím. Co se týká železa. Abych pak nemusel někde bloudit. Tak tady nic. Ale tady bych to ještě takhle trošku prozkoumnout. Když je tady ta láva. A to, kde je láva, tam jsou cítit diamanty. Tady moc cítit nejsou. Tamhle to ještě někam vede. To je jenom takový záchvěv. No, ještě to rozkopni, ne? No. No dobře, tak se tam ještě podívám. Náhodou tam budou diamanty. Nikdy, když jsem se takhle, no, nevím, už si to nepamatuju, ale myslím, že když jsem se takhle někam díval, kam jsem původně jít nechtěl, tak tam nikdy nic nebylo. Tak nějaký železo, takhle zblízka,
Těžko rozpozná. Dá se, že ne, takže já pádím domů. Vyrobím bloky. A kam bych postavil ten maják? Asi na svůj domácí ostrov. Kam jinam? Ale už začínám mít hlad. Já si nechám dojít hlad, hele, železo. Trošku víc, abych věděl, kolik ta brambora přidává. To všechno je. To už mi ubylo druhý, jo. Už jsem se tady nakopal pár železa a najednou druhý hlad. Jsem si nikdy nevšiml, že ten žebřík dělá zvuk. U jiných let's playů. Takže dodrandím domů. Už vyrostlí zase. Dám vypálit další železo, ať se tady něco mele. A teď. Teďka musím si vzít normální železo. Nemám tady nějaký blok. Měl aspoň jeden, ne? Vlna, sníh. Kdo ví, co jsem s ním vyvedl. Jo, takže to je jeden blok. Já budu mít tři. Potřebuji ještě šest. Takový pocit, že mi to nevystačí. Ještě se rychle podívám na brambory. Nic. Co jsem to tamhle viděl? Kde je zase ten úterý? To už zase někde tamhle? Není to Enderman? Nějaký divný zvuky. No. Dej to sem. 9. No, já bych si mohl vybrat místo zatím. Nebo bych se mohl vyspat. Ale s ním bramborů mám 4 hlady. A dodá 3. O, to jde. Já se vyspím. A podívám se, kam bych šoupnul tenhle ten... Že tam můžu začít stavět vlastně. Já ho vlastně musím vyrobit. Potřebuju 3, 4, 5 skel. Tak. To bylo takhle. Tohle doprostřed a obsidian sem. Maják. Uhu, mám maják. Takže já se uklidím. Bloky železa mám. Jo, komín jsem si chtěl taky vyrobit. Nebezpečná věc. Na dřevěný střeše. Ten maják. Kam bych ho šoupnul? Bych ho šoupnul tady do toho? Není to divný? Nebo na střechu? Nebo do melounárny. To byl blbost asi. Melounárna. To ne. No, tak by to bylo takový schovaný. By mi to odbuchovali creepři.
Já fakt nevím, kam ho dát. Ale mohl bych to zkusit, no tak. Takhle ve vodě to bude takový originální. Musí to mít výhled nahoru. To by mělo, když tak odkopnu. Jedna. Dva, tři. Tak. Ještě pět. Pak uvidíme, co se stane. Jeden, abych to mohl dodělat. No a došlo mi železo, sakra. To není dobrý. Ještě tři. To znamená 3×9, 27 železa. No. Teď už to tady mám všechno vytěžený na kost. Kde mám brát železo, sakra? Potřebuji najít nějakou jeskyni. Budu muset jít někam na výlet. Budu se muset zase vydat někam. Dobře. Ale než se někam vydám, tak udělám ještě jednu věc. A to by nikdo neuhodl jakou. Protože já na to potřebuju. Asi ještě nějaký dřevo. Nevím, jestli to z toho vůbec půjde. No, uvidíme. No, co to je? Padací dveře. Tohle. Já nemůžu vyrobit prostě bez té nohy. Nebo i tohle se dá dát jenom takhle na zeď. Aha, tak jo. Takže bych si sem někde napsal seznam všech biomů, co jsem objevil. Jak vypadá to ocenění? Kde pak ho máme? Jo. Takže planiny, kytičkový kopec, kytičkárna, potom tenhle normální, to je co, jak se to jmenuje, nevím, takže musím něco jiného, bažina, břízy. Sakra, tam ani neuvidím. To se mohl dát někam níž. No nic. F3. Jak se jmenuje tohle? Sunflower plane. Plains. Tady byly ty, počkat, tady byly ty slunečnice, pláž, nebo poušť, river, to jsou biomy, jo, tohleto, to je přece blbost, ne? Flower forest, jo. Co to? Prase, já jsem ho slyšel chrochtnout. A hele, počkat, slepice. Ale ty tady nebyly. Ty se tady někde vzali teďka. Slepici bych si mohl vzít.
No. Nevím, zatím to nebudu řešit. Tak já nevím, jestli to mám takhle. Takže pláš, jo. To je jako biom. Co mi tomu nechce věřit, ale dobře. Takže pláš. Sunflower. Je slunečnice. To se mi nezdá, ale dobře. Když tam něco napíšu a pak tam chci něco připsat, to nejde. Jo, to je další, aha. Nebo se shiftem. Takže já musím vědět čtyři, jinak to tam nedopíšu. Takže to máme. Pláž, poušť, slunečnice, smrky. Pláž, poušť, poušť, jo. Slunečnice a smrky. A tady ty tmavý duby, to se jmenuje jak? To je jedno, jak se to jmenuje. A teď potřebuju další čtyři. A to je osm. A ještě osm, jo, jenom. To je nějaký podezřelý. Tmavý duby. Tmavé duby. Pak jsem tam měl Vysoký hory. Pak tam bylo co dál? Co tam ještě bylo? Ještě něco jsem určitě objevil. Nevím. Nevím, nevím. Tady ty slunečnicový normální duby. Normální duby. Takže kolik toho mám? 4, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Ještě 5, jo. No, moc se mi to nezdá. Sněžnej bych měl objevit. Ještě ten. Mega Taiga. To je druhý, ten se možná objevil. A džungle, to jsou tři. Ještě pak jeden. Jo, to je ten nějaký ten zmrzlej, nebo co to bylo. A možná tady říkám úplný ptákoviny. To je taky možný. Každopádně, si vyrobit loď. Aha, to už jsou prkna. Krumpáč, hele, vajco. Mám tady vajíčka někde. Pochodně mám, uhlí mám, dřevo cestou vemu. Šípy nepotřebuju. Luk neberu. To asi všechno. Takže já se jdu vydat někam, kde jsem nebyl. Objevit nějakou jeskyni, nabrat železo. A slepici budu ochočovat až později. Jsi prase. Hele, další slepice.
A vajíčko. Takže kam já se vydám? Tamhle je Stronghold. Tamhle nevím, co je. Tamhle je začátek. Pojedu na začátek. A tam už jsem jednou jel. Pojedu sem. Už to asi zapadá. No. Takže. Ještě. Jo, oceán. To je taky biom. Deep Ocean. No ten jsem zapomněl. Chci objevit taky normální. Normální ten. S biom s normálníma dubama. Jak se jmenuje. Takže oceán. Já nechci, no, aspoň zjistím, jestli se mi to rozseká. Jak se jmenuje tohleto? Pláž. Ale co to je? Nic. Taky jsem neprozkoumal ještě ten druhý Stronghold. A ta poušť byla taky dvojitá, mám dojem. Jedna byla normální poušť a druhá nějaká kopcovitá poušť. Poušť Hills nebo něco takového. To musí být diamantů všude. Takový lávy. Neříkejte mi, že tohle je zase beachy. Jo, tamhle to s těma křivejma stromama, to není ono, nebo je? Ta Sahara to není. Sakra, že bych tady nebyl, že se to takhle cuká. Oceán, deep oceán. To je nějaký, nějak moc, nebo že bych bylo víc než 16, no jasně, rozbij se. Že tady se to rozbilo, jo. No. Jak se tohle to jmenuje? Ohelme se. A sakra, creeper. Co to mělo být? Zkušenost si vemu. On skočil do vody asi ten Jouda. Ale další. Tři rány, jo. Savana se to jmenuje. Tak dejte mi nějakou jeskyni. Co je tamhle to černýho? To je on? Ten vykoupaný. A tamhle? Jasně, dejte jich sem 1000, zrovna, když už je nepotřebuju, tak klidně. Takže savana, dva oceány. Tady to nevypadá moc jeskynovatě. Ježíš, takových. To tady zabíjet nebudu. Ne, já to zabíjet nebudu, protože ono to bude zabíjet mě. To není dobrý. Ježišmarja. Já si udělám brnění. Z diamantů. Už by bylo na čase taky. Proč jich po mně jde tolik? Jsem si vždycky stěžoval, že nikdo nikde není. Toto? Jsem slyšel něco, jako kdyby si čelal.
Divný, už jsem mu zakryl výhled. Nevadí, hlavně že žiju. Tak, jak se to tady jmenuje? Desert Hills, jo. Pouštní kopce. Takže to už máme dva oceány, savana, pouštní kopec. Čtyři nový. Ne, respektive ty, co už jsem navštívil, ty, co už jsem našel. Takže to... Nebude to Savannah Hills, tohleto. A jestli jich je 32, tak to bude horší. Jakože asi jich bude víc než 16. Mám takový... pocit. A bude maso. Prasata. Je, ty nejsi, jsi prase. Ne. Já tady nejsem. Skeletone. Říkám, že tady nejsem. Jdi pryč. Co to bylo? Savana. Plateau. Co to je? Teda nevím ani. Nějaký, no, nějaká nová savana. Takže dvě savany. Ještě tady to prase zabiju a nějakou tu jeskyni bych mohl najít, sakra. Když po mně střílíš, tak se na mě aspoň dívej. To je základní slušnost. Po kom střílím, na toho se dívám. Bába. Jsem jí sejmul, ani nemrkla. Tak ale já chci vypnout ty čísla. Tak se je vypnu. Na schvál žádná jeskyně. A na slepo kopat nebudu teda. To jsou pěkný kopce tohleto. Tady zprasím pár prasat. Zase creeperák. 10 levelů. Ježiši, tyhle ty joudové. Co nemám rád, tak tyhle skeletony. No, střelte se tak, dobře. A tebe už tam nechám. Zombík v trávě nic nevidí. Haló, jeskyně. Tohle ovce. Jak mi může lagovat? Single. A prase, to si vemu. Vy nejste prasatá. Ale ještě nemám 15. nebo 16. level, takže to je dobrý. Takže to jde ještě rychle, tak to vás klidně zabiju. Tady jsem ale ještě viděl nějaký prasení. Se kraje trávou. Ne. No, vlastně, hele, dvojbáby, babinec. Nalezeš náhodou z jeskyně. Umři. Lezeš, tak se mi to líbí. Hele, ty ještě pojď. Ránu. Něco tady šmajdá, nebo to jsem já? To jsem já.
Tohle je ale zomba někde. Pěkně vypadám. A ještě bych chtěl taky... Ještě bych měl... Jenže já než zase dojedu domů, kdo ví kdy. Tak už zase zapomenu, jaký ty biomy byly. Soká takový neschůdný. Ale jo, vypadá to velce. Vypadá to velce. To je nějaká blbost, ne? Vypadá to velký. Vemu to tudy. Železo. No, vidíš, že to jde. Zavolám železo a už je tady. Nějaký zalagovaný, úplně celý divný nějaký. No, nevypadá to moc. Nějak spletitý, no. To teda nevypadá. Ale je nějaký. Kdybych se tam prokopal, nejdřív se podívám tady na druhou stranu, kde jsem byl, a pak se tam když tak kopnu. No tady vlastně druhá strana není. No tak se tam prokopnu, no. Připravím krumpyho. Kde to bylo? Tady někde, no, ale zase nahoře, dole, kde? Jakou mám výšku? 35. Kouknu sem a uvidím, jestli budu chytřejší. Jo, jsem chytřejší. To znamená, že musím vejš. Teď mi to vyteče na hlavu. Tak co se to tady děje? Tady nejsou ty kostlivci. Jdu zpátky, protože tady bych zase kopal a půl hodiny hledal nějakého kostlivce, který je tam v jedné kostičce a chodí tam sem tam. Ale to je škoda, zrovna taková hezká džoura, se tady zase budu vylejzat. Nevím jak ani. Aspoň se zbavím těch šutrů. Jsem zase na světle a tentokrát už je den. Co to je? Strážní ovec. Hlídá, jestli se neblíží nebezpečí. No. No. Uvidím, budu se muset vydat tamhle dál, no.